Dobré ráno, vítám vás v bubenickém okénku. Tak vám tady povím, na co hraju. Mám mapek Saturn, jsou to bicí z ořechu a javoru. Zní moc pěkně. Jako bubínek tady mám mapek z Black Panther Sledgehammer, což je kovový bubínek. A dali jsme na ní blánu, kterou Dan sám doporučil. Je to Evans HD Drive. To je taková blána, kde jsou po stranách takové dírky a když se s tím člověk vyhraje, tak to má úplně neuvěřitelný zvuk. Prostě ten kovový bubínek v této místnosti, to je totální peklo. Což je super, to chceme. Dál jsme na kotle, nebo na Tommy. Kotle použili Evans G2 a G1 na rezonační blánu, což taky v této místnosti a v tom ladění, který jsme udělali, zní jako pěst do hrudi, což je úplně pecka. Kopák, tam jsme využili povrstorovou čtyrku a na rezonační blánu mám Evans EQ3. Ten kopák jsme vypodložili vtipně toaletním papírem a ručníkem a zní to taky prostě superově. Činely mám tady Zildjian a Custom, mám sérii, plus tady mám efektový činel, na který hraju nejvíc. Tato čína je taková hodně průrazná, až nám leze do tohohle spodnějšího kotle. Takže to budu muset buď to hrát hodně lehce, nebo to nějak ještě změnit polohu, nebo úplně činel. Pak tady mám jeden takový zajímavý činel, což jsou dva starý, prasklý, vysoustružený činely Anatolian, který využívám jako takový stack, to jsou dva činely na sobě. To má taky takový zajímavý zvuk, něco mezi hajtkou a čínou. Pak tady mám pedál, tam má Speed Cobra, mám i hi-hat Custodian, tam má Speed Cobra. Na tom se mi líbí, že to má velkou tu plochu, hrozně lehký převod a hrozně rychle se to vrací. Hraju s paličkama Valbex Hi-Core 5A, hraju s nima víceméně od začátku, vyzkoušel jsem x jiných paliček, jiných výrobců a vždycky jsem se prostě vrátil k Valbexovým 5Ačkům a myslím si, že to jsou jako jedny z nejlepších. Tyhle ty paličky hajkorový se moc nelámou, ty se spíš štípou, ale já rozštípu za koncert tak jedny, možná dvě, záleží jak moc jsem naštvaný, jak moc velká je ta energie. Ale horší je to s činelama, proto bych doporučil hrát lehce na činely a silně na snare a na kopák, protože ty činely opravdu, jako když už máte takovýhle nějaký hezčí, lepší činely, tak jako lezou do peněz, když se na nich něco přihodí. Jsou hrozně na hlas, tak všem doporučuji prostě chránit sluch, ať už klasickýma špuntama, nebo nějakýma velkýma traktoristickýma sluchátkama, nebo takovýhlema nějakýma podobnýma sluchátkama, který mám já. Já používám Shure SE215, poměr cena výkon jsou asi nejlepší. Hodně lidí je používá, hodně lidí se je chválí. Pro bubeníka si myslím, že jsou ideální. Já v těch sluchátkách mám vlastně jako odposlech, slyším kluky, víceméně nastavím si to, co potřebuju a co je nejdůležitější, slyším tam metronom, který je pro mě jako pro bubeníka důležitý. To je taky další věc, doporučuji všem hrát už od začátku podle metronomu. Nikoho to nemine, ať už při nahrávání nebo při živých koncertech. Z začátku to bude největší nepřítel a pak to bude váš největší kamarád. Celý včerejšek jsme ladili a zvučili. Nám jde o to, že Dan jakožto producent má nějakou vizi o tom zvuku, protože ví, jak to při určitém prostředí a při určitém mikrofonu bude znít. Takže proto to chtěl naladit tak, jak on očekává. Tady jsme se váleli společně na zemi a očukávali jsme a poslouchali jsme a ladili jsme a hlavně ty blány si museli sednout, aby se nerozlaďovaly. Takže jsme po nich víceméně jako skákali, lezli, hladili a tak různě. Pak ještě využíváme takovouhle malou pomůcku, jsou to takové lepivý placičky, říkám si Moongelly, který vlastně tlumějí ty přezvuky, vlastně ten buben, když se rozezní, tak přezvuky, které vznikají tou rezonancí, tak tyhle ty gumové placičky jakože tlumějí. My jsme jich nevyužili zase moc, ale tak, aby ten buben nepřezníval. Aby zněl, ale nepřezníval. Zvučili jsme je všema těma mikrofonama, který tady vidíte. To je zajímavé, že se zvučí jak snare, tak přechody prostě z obou stran. Zvučí se to dalšíma mikrofonama nad a zvučí se to dalšíma asi 4 mikrofonama v místnosti. Tam jde o to, aby celá ta souprava zněla společně i s tou místností. Protože ta místnost tady je prostě veliká a zní pěkně, tak aby ty bicí zněly prostě ohromně, tak proto se zvučí i ta místnost, jak ty bicí zní v té místnosti. No. Pak zvučíme kopák 2 mikrofonama, jeden, který je uvnitř kopánku a jeden, který je před kopánkem, který snímá takový ty subbasy, aby zase byl mohutný. No a ze všech těch mikrofonů dokáže Dan udělat perfektní zvuk, který se jemu líbí, což mi se taky líbí. Tak děkuju všem, že jste se dívali na můj bubenický koutek. Doufám, že se vám bude dařit. Hlavně cvičte a nepolevujte. Mějte se pěkně. Čau.